Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím u další recenze a dneska tak si povíme něco o tomhle batohu. A je to teda taková ukázka lomeno recenze a jedná se teda o úžasný, hodně dobře známý batoh Bergen ve variantě short, to znamená kratší, což si popíšeme v průběhu videa, ale teď si ho jdeme tak nějak zhruba rozebrat. Takže já přiblížím kameru a potom si o něm něco povíme. Takže batoh Bergen ve variantě short. Co bychom si o něm teda mohli říkat? Je to hrozně známý typ krosny armádní. Podobně známý si myslím jako americký Elispec. Právě mi tady jede vlak. Nechceš jet do řiti? Děkuju. Takže ještě jedno. Jedná se teda o stejně známý batoh a v podstatě to samé, co Američani zamýšleli s Elispecem, tak je tohle v britském podání. A jelikož už decentně víme, že Britové hodně věcí dělají kvalitnější než Američani, protože mi to tak aspoň přijde, že ta kvalita, jakoby ten nápaditost, ta pevnost té výroby je lepší. A batohy Bergen jsou úžasné batohy a mě osobně vyhovuje víc než Alice, ačkoliv je větší. To si řekneme hnedka za chvíli, kolik má litrů, tak přijde mi to prostě lepší, jo? Takže, co je to vlastně ten Bergen? Batohy Bergen se, jestli se nepletu, jo, teďkon jako to nevím na 100% tohle, se používaly v podstatě už za druhý světový války, základ batohu Bergen, takový prvotní typ nějaký, podobný tomuhle batohu, něčem. Nicméně tohle je moderní varianta, která vznikla v té samé době, kdy vlastně vzniknul britský webbing, to znamená PLCE, Personal Load Carrying Equipment, čehož je tenhle ten batoh ve svých dvou variantách, short a long, součástí. Tak, já si teďko tady sednu takhle jako na koně v podstatě, to kročmo, abych vám to mohl představovat. Začneme zvenky. Vidíte tady ty dvě boční kapsy, ty si probereme až na konec. Protože ty jsou odepínací. Základ batohu je teda horní kapsa na zip, velká, na ní jsou ještě samozřejmě takhle úvazy. Tady jsou tři, tady jenom dva. Jo, proti sobě na připojení pomocí přidaných popruhů, který se používají běžně v Británii. Dál teda, tady můžete něco přichytit samozřejmě pod tyhle, pod víko, pod klopu samotného batohu. A dá tady vepředu, má to na klopě, na klopu, na velkro a na normální, klasický IKK, myslím, že to je snad dokonce, nebo je to nějaká britská varianta IKKčka. Máte takovouhle sumku, která upřímně řečeno ideální na iFAQ podle mě, protože je to zvenku, je to snadno najditelný, jo, super. Jedeme dál. Takže samotný batoh, horní kapsa a tak podobně. I když uděláme to jinak, prvně si řekneme, jak velký je tohleto batoh. Varianta short má 70 až 90 litrů. Mám na to, že 70 až 90 je podle nástavby, plus 20 a 20 jsou kapsy. Varianta long má 120 litrů, nebo 100 až 120, podle opět nastavení, to uvidíte, vnitřního ucha tady, nebo oka, nebo prostě tady toho tubusu vnitřního. Má teda 100 až 120 litrů a to mi přijde už zase zbytečně velký a zároveň teda v těch takovýchhle litrech už batoh má i nějaký zádový systém. Tenhle batoh má záda jenom zpevněný, ale bohatě to stačí, ale k tomu se dostaneme opět za chvíli. Takže začneme teda tím, co batoh obsahuje. Horní kapsa. Rozměrově můžu říct, že by se mi sem úplně svědomitě a v pořádku vešly dva tyhle camelbacky od Maxe Fuchse, dvoulitrový, jo, už dvoulitrový, ne, dvou a půl litrový camelbacky, dva, úplně bez problému, jo, na velikost. Nicméně teda na délku, samozřejmě ten camelback není adekvátně velký, když ho tam zasunu, tak je malinko pomuchlaný. Ale vešly by se vedle sebe klidně dva, to znamená, že by se tam vešlo až 5 litrů vody. Nebudu tady sám rozebírat přesně, jaký je takzvaný carrying order nebo carrying load.
tohodle batohu podle předpisu britské armády. Vím, že se tady nahoře nosilo nepromokavý oblečení v té separátní kapse. Všechno je samozřejmě, abych ještě dodal. Všechny součásti batohu jsou pogumované stejně jako na PLCE webingu. To znamená, všechno nepromokne. Jo. Takže tak, nahoře obrovská kapsa. Nebudeme si říkat, co tam budu nosit, až to budu mít v rámci videa balícího třeba. Vím přesně, co tam přijde, ale to vám říkat nebudu. Zatím. Nechám si to pro sebe. Takže, jedeme dál. Odklopíme klopu a pod víkem tady máte ruksak and frame, jo, ruksak a rám. Jo, bajo, jsem hloupej, je tam kovový rám. Vidíte, jak jsem hloupej? Ten si potom třeba ukážeme. Ruksak, rám, infantry short, convoluted bag, DPM, IRR, NSN, bla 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 bla, Bergen. Tak, a tady pod víkem máte opětovně jednu kapsu, která je od té horní oddělená, opětovně je to všechno pogumované. A dala by se použít jako taková třeba, dejme tomu, dokumentovka, protože není úplně gigantická, nicméně dalo by se tam nacpat víc věcí, ale zase by to sebralo možnost dát cokoliv pod tady to víko. Tak, tady máme klopu, vnitřní jícen se tomu říká, už jsem si vzpomněl, na stejný systém zámku, jako má vlastně stahovací jícen na Alici, dvojitej opět. Vnější, který je to, a vnitřní, který je jemnej, nylonovej, nepromokavej. V tomto případě ovšem. Tady se jedná o pogumovaný nylon. Alice je promokavé. A tady máme černou díru. Tomu říkám. Je to jednokomorový batoh tady vevnitř. Jo, a pro poměr velikosti toho vyndám tadyhle ten olbřímý vojenský dekáč vzor 67. Jestli se nepletu, je to 60. Takže asi tak. Jo, batoh je opravdu taková obří černá díra. Mám tam nacpaný dekáč a ještě pár věcí, takhle jenom pro to, aby mi to drželo drobec tvaru. A já to tentokrát teda stahnu na úplně nejkratší možnej, teda order. Vyndávat rám nebudu, protože bych to tady musel všechno vyhazovat, což mi přijde takový zbytečný. Tak. Abych to měl prostě, takže teďko to mám takhle, abych to měl prostě jenom ukázaný. Jo, tady pod přeskou máte malej navazovací popruh na něco. Jo, zase a opravdu tenhle ten batoh v té modularitě je na tom hodně podobně jako americká Alice. Všude se dá něco přidělat k tomu batohu ještě, jo. Opravdu všude. Máte tady milion oček, milion přezek na přidělání věcí. Jedeme dál. Tadyhle ta kapsa, v té teda nemám nacpáno nic v rámci toho, ale říkám ideální na velký iFake opravdu. Nacpete tam já pro přehled, tam dám obě dvě moje lékárničky malý, plus ještě k tomu, dejme tomu, si myslím, že bych tam určitě nacpal. Jo, teď tady jako plácám co všechno, protože jsem takhle nikdy nezkoušel, ale bych tam určitě nacpal, dejme tomu k tomu ještě velkou dezinfekci, jo, velký akutol a podobné věci. Fakt je to velký iFake, ideální. Prostě velký iFake, si podle mě myslím. Nebo něco na podobným způsobu. Tak, no a teď se přesuneme teda tady v přední straně ještě dál, bych řekl, spíš. Popruhy na utažení víka vidíte, že jsou extrémně dlouhý, což je proto, že to víko se fakt dá vytáhnout, že to je kus nad batohem. Tady máte, vidíte, klopy přes zip, na kterým jsou přidělané kapsy. Opět všude samé očko na přidělání dalšího vybavení. Tady jsou dvě oka na prostrčení přidělání nějakého vybavení. Jo, tady dole je oko. Ze spoda na batohu opět možnost připojit cokoliv. Jo, tady ze spoda, tady vidíte, že už je teda asi záplatovaný ten batoh i jednou. No a jedeme dál. Takže, kapsy. Rozměry kapes. Kapsy jsou obrovský, mají deklarovaný něco přes 25 litrů. Ty zkusíme otevřít, tam by to mělo být přímo na štítku, jestli to je opět taky na víku. A štítek na víku nemáme. Ničemu to nevadí. Štítek bude někde zezadu, nebudu jí sundávat tu kapsu kvůli tomu. Nicméně teda, abyste měli pojem nebo představu rozměru,
Tadyhle to je hodně na volno zbalený můj letní spacák od Country, jo, Countryside, 810 gramů, taky o něm bude video někdy. Teď ho mám teda docela blbě rozvázaný, ale to nevadí. Je to teda niloňák do plus 10, jenom opravdu jako je limitní teplota. 13 je ideálních, jo, nebo 14 skoro, ale spal jsem v tom, bylo 7 stupňů, dá se to krásně přežít, když máte něco ještě kromě toho. Mám ho proto, že takhle přes léto, když je vedro, fakt nemá cenu tahat velký spacák, těžkej. Takže tenhle ten je ideální, do usárny, do podobných věcí je maličkej. A aktuálně je rozměrově adekvátní, ještě by se k tomu dalo přidat pár věcí, si myslím. Jo, myslím si, že bych tam byl schopný ještě něco přicpat vedle něj. Vidíte, je tam narvu celou ruku. Takže tak. Jinak teda kapsy jsou, tady můžete i vidět, jak se to lehce blízká, pogumovaný. A zapínání kapes je na zip. A potom se takhle přehrne takovýmhle způsobem klopa přes zip, aby do něj nemohlo zatýkat. Kapsy jsou připojený dvojím způsobem. Jsou tady dva zipy, po každé straně jeden. Opět krytej pogumovanou klopou. Nevím teda proč v tomhle případě, ale no, prostě celý batoh je pogumovaný, aby nepromoknul, takže upřímně. Buďme radši, že je. A dál, malejma Nexus sponama, ono to je vlastně Fastexová spona, ale Britové to používají, se to jmenuje Nexus. Jo, a jsou tady teda dvě Nexus spony. Kapsy se dají v použití se speciálníma kšandama pod PLCE webinku, nebo Yoke kšandama, použít i jako malá polní, kdy na speciální kšandy přiděláte dvě kapsy vedle sebe, které spojíte jedním ze zipů. A máte v podstatě malou polní, dvě 25 litrový kapsy, vidíte, že je to jedný nadspůj spacák, takže by se do ní člověk dokázal i zabalit do těch kapes samotných. A máte malou polní, takový nouzový batůžek v podstatě. Jo, proto tady je několik těch přezek, protože ty kapsy jsou univerzál, na rozdíl od kšand, který jsou vícedruhový, proto já třeba kšandy s tady tou možností nemám. Nomexový spony jsou samozřejmě nahoře i dole, ze spoda, plus na celém boku batohu máme asi 3 nebo 4 takovýhle popruhy průvlakový na připojení vybavení. Samozřejmě vybavení se dá díky tomu, jak je to řešený, zastrčit i sem dovnitř, právě skrz ten popruh, a dala by se sem dát sekera, stativ, v mém případě třeba sekera, mačeta, jo, mačetu si můžeme vlastně předvést. Já tam můžu zavěsit takhle, zastrčit kukrinu. Jo, a vidíte, když se ještě přitáhne tady, těma popruhama drobet nějakýma, je to super a drží to. A v podstatě není ani ta kukrina tak dobře vidět. Tak, pro další poměr jenom rozměrovej, tak mám ještě tady v druhý kapse něco jiného, což tam by se mi teda ještě vešlo hodně věcí. Mám tam dvě americký MRčka, ale nechci se teda kasat, ale myslím si, že bych tam narval až 4 tyhle 8-hodinový MRčka. Jo, potažmo bych tam mohl mít žracák na týdenní vandr, bez problému. Si myslím. No a to je teda tak nějak všechno. Teď si ještě řekneme něco o popruhách, rameních a bude to vše. Takže tady můžete vidět, že teda na zádech máte jmenovku, jmenový panel popisovací, který už, jak je to, jelikož se jedná o použitý batoh, tak je už i podepsaný Nicholas Ted. Ted. A služební číslo. Jo? Dá teda ramení popruhy, mají několik možností. Jo, mají tady možnost utažení vlastně vejšky. Jo, opravdu o 5 cm se ta vejška těch ramen dá nastavit. Dál potom mají extrémně dlouhý popruh přední, že se fakt dají pustit na dlouhou, a mají tady udělaný takhle oko, jakožto madlo, aby se to snáš upravovalo. Dál teda jsou tady voka právě na provlečení PLC opasku místo tadyhle toho základního bederáku, dejme tomu, prostě aby to fakt mělo víc možností. Na tady tom bederáku je teda 2M Nomexová spona, jo,
popruh, tak je v tomto případě není nylon, ale bavlna. A není, nedrží tak dobře, jo. Prostě buď je špatně namotaná, nebo nevím, ale prostě nedrží tak dobře, jak by měla. Jo, myslím si, že je špatně nasazené. Ale je to jenom můj takovej drobný záběr. No a to by bylo teda tak nějak všechno. Plus tady je samozřejmě nosní oko, který je sešitý z takhle širokého popruhu. Taky super věc. To by bylo tak nějak všechno k rozdělení tohohle batohu. A teď si teda ještě něco povíme o materiálu. Materiál většiny batohu je teda něco, směsovka, bavlna, polyester. Jo, není to ripstop, ale je to taková ta tvrdá, hrubá batohová, jako kordura v podstatě, který se opravdu nic nestane. A víte co, já zase odsunu kameru, ať to vypadá trošku líp a budu vám tady už jenom povídat. Takže batoh pošleme, sedle spinka dolů. Takže, batoh. Materiál je teda nějak, nevím přesně v jakém poměru, míšená směsovka, polyester a bavlna. Se samozřejmě voděodolným PU zátěrem nebo gumovým zátěrem, což je super vlastnost, protože batoh opravdu, zkoušel jsem to, nepromokne tak snadno. A můžu říct, že britský batohy, i když ten zátěr třeba rozpraská, tak pořád dobře nepromoknou, jak je tam opravdu přehnaná vrstva té gumy v tom látce, nebo toho PU, no, gumy vlastně, uretanu nebo co to je. Rozměrově je to samozřejmě Almara na záda, ale já si myslím, že i na nějaký víkendový wander by jsem se do toho s těma svýma kokotinama dokázal pěkně zabalit. Protože bych mohl vlastně jako u většiny batohů svých musím něco vázat pod batoh, třeba. V tomhle případě všechno nacpu do batohu, zahodím kapsy, mám malý batoh, jo, poměrně jako rozumnej, jednokomorovej, nechám tam kapsy, můžu mít do kapsy prázdný, dejme tomu, nebo můžu něco nacpat, třeba oblečení. Jo, do jedné kapsy strčím bundu, do druhé něco podobného, dá se s tím pracovat. Cena. Takže, varianty long, to jsou ty 120 litrový velký krosny, se pohybujou někde okolo 1800, 2500, tak podobně, co jsem je viděl, originály teda. Záleží v jakém stavu, jestli s kapsama, bez kapes, jo, jestli zánovní, nový nebo druhá jakost, to znamená poškozený. Jo, nebo použitý, jestli jsou prostě takovýhle různý dělení. Další věc, teda tato varianta short, tak se teda pohybuje okolo litru až 15 stovek. Já ji kupoval za 870 korun, použitou, ale bez kapes. A kapsa jedna stojí těch je strašně a jsou novější než batoh, mi přijde podle toho, jak nejsou vybledlí. A jedna kapsa stojí 200 korun, 250 korun, dají se i za 150, když jste šikovní. Jo, takže si myslím, že když chcete velký batoh, jako takovej ten batoh na trusery nebo krosnu na větší vandr, tohle je podle mě ideální batoh. A samozřejmě si uděláme nějaký srovnání s batohem Elis, Alicí, ale samozřejmě, jelikož toto je velký batoh, tak musím s velkým batohem. O tomhle tom bude nějaký porovnávání, až budu mít veškeré věci ohledně Elis systému a podobně kompletní. Tak uděláme nějakou srovnávačku britského nosního systému a amerického. Ale to už moc předbíhám, to je záležitost, prostě až to seženu, až na to budou prachy a čas, tak to udělám. Nicméně, tenhle batoh za mě jednoznačně doporučuju a pokud chcete velký kvalitní batoh za pár korun v podstatě, tak tohle je vaše volba. Pokud nechcete utrácet za vlastně moderní nový batohy, jo, od Berghausu a podobně, turistický teda, když chcete taktický, tak dejme tomu Tactical Pro nebo podobný, jo, který stojí od 4, okolo 4 tisíc v podobným rozměrovým tom, okolo 4-5 tisíc ve stejné velikosti, jo. Takže tohle je podle mě takovej batoh číslo jedna, když chcete velký batoh na nějakým maskáči dobrým, který sedí k českým maskáčům, ještě dejme tomu, tohle je prostě číslo jedna za mě. Uvidíme se u dalšího videa, zatím ahoj a tak podobně.